jsem Luboš Mlezival, jsem prezident téhletý soutěže. Dneska běháme na věž, 194 schodů, 56 metrů vysoká věž, takže 50 metrů převýšení. Běháme na elektronickou časomíru a uvidíme, jestli se nám povede letos překonat rekord Antonína Rendla. Na místě je připraven Dušan Kodr, první přeskočení z Králova dvora. Pravení. Zhodnujte trasu nahoru. Trasa jako každý rok dobrá. Těžká, dobrá. Teďko, co je potřeba udělat k tomu, aby člověk, který drží rekord, opřekl? Jo, to je štěstí, no. Nevím, na to asi žádný recept není. Není nějaký trénink, kde moje... Jako každopádně trénink je na všechno, ale abych překonal sám sebe, to je těžký. Sám sebe překonávat, to je... To asi ani nejde. Jako někdy to vyjde, ale je to těžký. Čím to je, že vlastně nikdo nepřekonal váš rekord, i když je tady mladší kategorie? Nevím, asi nemankají tak, jak by měli. No. Teď doufám, že Jirka Hnyk dá. To je kůň, to je dobrý kůň. A objevil se minulý rok, vlastně vyhrál. No, do 30, já na 30, takže dá se říct, věřím mu, že dá. Ahoj, tady Dušan Podr ze závodu Výstup na Domažlickou věž. Je to první letošní závod, který jsem se účastnil. Zatím ještě nevím výsledek ani dosažený čas. Byl to nový závod spíš jako přípravu na nadcházející sezónu TFA, kterou startují 26. dubna závodem na Dubně v Příbrami. A jejímž vrcholem by měly být světové hasičské a policejní hry v severoirském Belfastu. Zadé, zadé! Zadé,